ve městech? Brno. Přezdívka? Kláňa. Oblíbené jídlo? Sushi. Práce nebo studium? Studium. Kde? Na Chemické v Brně. Narozeniny? 24. května. Sourozenci? Sestra. Oblíbené pivo? Pulička ve studiu. Oblíbená celebrity? Pavel Chadim. Tvůj superhrdina? Aero. Vysněná dovolená? Seychelles. Oblíbený seriál nebo film? Game of Thrones. Nejlepší místo, které jsi navštívil? Státy. Vysněná práce? Být zalovený. Oblíbený sportovní tým? Kometa. Tvůj největší hřích? No, nevím. Ukradl jsem žíkačku. Popiš se jedním slovem. Skromný.